Po pár pokusech se vám povede zažehnout jiskru. Špička jointu se rozžhaví a pokoj naplní známá dřevnatá vůně, která se pomalu line ven z okna. Zhluboka se nadechnete. Teplo vám zaplní plíce. Ale co se děje dál? Co vlastně tahle malá zelená rostlina způsobuje ve vašem těle? THC, hlavní psychoaktivní složka marihuany, se během několika sekund dostává do krevního oběhu a míří rovnou do mozku. Tady začne ovlivňovat receptory, které regulují náladu, vnímání a motoriku. Výsledek? Pro některé uvolnění a euforie, pro jiné paranoia a úzkost. Každý mozek reaguje jinak. A přesně o tom si dnes povíme. Jak marihuana ovlivňuje tělo, mysl a jaké může mít důsledky. Já jsem Stalek a vítám vás na svém kanále, kde tvořím videa o tématech, kterým se nevěnuje dostatečná pozornost. Pravděpodobně jste už slyšeli o dvou hlavních ingrediencích v rostlinách marihuany. Cannabidiol, zkráceně CBD, a tetrahydrokannabinol, zkráceně THC. THC je terpenofenol. To znamená, že obsahuje jak terpenový základ, který je zodpovědný za jeho aromatické vlastnosti, tak fenolovou strukturu, která ovlivňuje jeho biologickou aktivitu v těle. V praxi to znamená, že se snadno váže na tukové buňky, pomalu se odbourává a má silný účinek na mozkové receptory spojené s vnímáním, emocemi a motorikou. Tato molekula je hydrofobní, tudíž se nerozpouští ve vodě. To je důvod, proč se v těle snadno ukládá do tukové tkáně a proč může být detekována i několik dní po užití. THC působí na CB1 receptory, což jsou speciální spínače v mozku, které ovlivňují naši náladu, paměť a vnímání bolestí. Funguje podobně jako anandamid, látka, kterou si naše tělo přirozeně vyrábí a která nám pomáhá cítit se dobře a uvolněně. Když THC vstoupí do mozku, naváže se na tyto receptory a zabrání přirozenému odbourávání neurotransmiterů, tedy chemických látek, které přenášejí signály mezi mozkovými buňkami. Výsledkem je rychlé zvýšení hladiny dopaminu a to způsobuje pocit euforie, změny vnímání a někdy i poruchy paměti nebo koordinace. Látka THC účinkuje na lidský mozek ve 4 hlavních částech. Za prvé v hypotalamu. Zde zvyšuje chuť k jídlu. To je známé také jako hůlihlad. Dále v hypokampu, kde ovlivňuje krátkodobou paměť a koncentraci. V mozkové kůře, ve které dochází k vnímání času a reality, a v neposlední řadě také v mozečku, kde THC ovlivňuje motoriku a koordinaci. CBD má téměř stejný chemický vzorec jako THC. Rozdíl je ale v uspořádání atomů, což způsobuje, že nemá psychoaktivní účinky. Na rozdíl od THC se CBD přímo neváže na receptory CB1 v mozku, které ovlivňují vnímání a náladu. Místo toho funguje jako modulátor, což znamená, že nepřímo ovlivňuje celý endokannabinoidní systém. To je ta síť receptorů, která reguluje stres, bolest, imunitu a další tělesné funkce. CBD pomáhá tělu udržet si vyšší hladinu anandamidu, hormonu klidu, protože zpomaluje jeho rozklad. Díky tomu se člověk cítí uvolněnější a méně vystresovaný. Dále působí i na serotoninové receptory. To jsou ty samé, které ovlivňují náladu a pocity štěstí. Proto se CBD někdy přirovnává k přírodnímu antidepresivu. No a konečně má protizánětlivé účinky, protože ovlivňuje imunitní systém a pomáhá tělu lépe zvládat záněty a bolesti. CBD může částečně potlačit účinky THC, což vysvětluje, proč některé druhy konopí s vyšším obsahem CBD nezpůsobují tak silný pocit povznesené nálady. Jinými slovy, když je v konopí hodně CBD, tak je psychoaktivní jízda THC mírnější a vyrovnanější. Takže teď už víme, že THC a CBD nejsou to samé. Jedno způsobuje změny ve vnímání a náladě, zatímco druhé má spíš terapeutické účinky. Jak ale vypadá okamžitá reakce těla, když si poprvé potáhnete? Když si člověk zakouří marihuanu, účinky nastupují rychle, většinou během pár minut. A mohou být hodně rozdílné. Záleží na dávce, prostředí i na tom, jak na THC reaguje konkrétní člověk. Mezi nejčastější pozitivní účinky patří pocit uvolnění a euforie. Najednou se všechno zdá zajímavější, myšlenky plynou lehčej a nálada se lepší. To je způsobeno zvýšením hladiny dopaminu, hormonu, který v mozku vyvolává pocit odměny a potěšení. Čas začne plynout jinak.
Minuta se zdá jako věčnost, díváš se na hodiny a jsi přesvědčený, že uběhlo 10 minut, ale ve skutečnosti to byly jen 2. Někteří lidé zažívají také vlnu kreativity. Najednou přicházejí nové myšlenky, nápady, které by je za normálních okolností kvůli racionálnímu myšlení nenapadly. Další známý efekt je takzvané munchies. V doslovném překladu něco jako šílená a žravá chuť po užití drog. Když si před chvílí jedl, najednou máš neodolatelnou chuť na všechno, co najdeš v lednici. Ale ne vždy jsou účinky příjemné. Někteří lidé po požití THC zažívají nepříjemné stavy, úzkost, strach nebo paranoju. Mozek začne hledat neexistující hrozby, člověk se cítí nesvůj, má pocit, že ho někdo sleduje nebo se bojí věcí, které by mu normálně nepřipadaly děsivé. Další častý vedlejší efekt je krátkodobá ztráta paměti. THC narušuje schopnost mozku ukládat nové informace a proto může způsobovat výpadky paměti. Zhoršuje se i soustředění a koordinace. Myšlenky přeskakují, pohyby jsou zpomalené a řízení auta nebo obsluha strojů se stává nebezpečnou. Každý reaguje jinak. Někdo si užívá příjemnou relaxaci, zatímco jiný zažívá nepříjemný stav plný úzkostí. Kromě psychických změn má THC i přímý vliv na tělo. Jedním z nejčastějších efektů je zarudnutí očí. Látka THC rozšiřuje cévy, což způsobuje typické skleněné oči. Dochází také k zrychlení srdečního tepu, což může u citlivějších lidí vyvolat nepříjemné bušení srdce. Marihuana ovlivňuje i vnímání tělesné teploty nebo sucho v ústech, protože THC zpomaluje produkci slin. THC také ovlivňuje svaly. Může způsobit jak jejich uvolnění, což lidé vyhledávají kvůli relaxaci, tak naopak zhoršení koordinace a jemné motoriky. Pokud vás to, co jsme právě probrali, zaujalo, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru mého kanálu. Způsob konzumace marihuany zásadně ovlivňuje, jak rychle a jak silně THC působí. Pokud ji kouříte nebo vapujete, účinky nastupují téměř okamžitě. Během pár minut vrcholí do půl hodiny a odeznívají za 2 až 4 hodiny. Díky tomu je snazší dávku kontrolovat. Poživatelné formy, jako brownies nebo bonbony, mají zcela jiný průběh. THC se nejdříve musí vstřebat a metabolizovat v játrech, což trvá 30 minut až 2 hodiny. Ale účinky jsou mnohem silnější a mohou trvat i déle než 6 hodin. To často vede k předávkování, protože lidé netrpělivě snědí víc, než by měli. Kapky pod jazyk fungují rychleji než poživatelné formy. Účinky nastupují obvykle do 15 minut a trvají kolem 4 až 6 hodin. Důležitá forma, kterou je potřeba zmínit, jsou i krémy a náplasti. Ty se používají hlavně na bolesti svalů a kloubů a většinou nezpůsobují psychoaktivní účinky, protože obsahují malé procento látky THC a naopak zvýšený výskyt látky CBD. Pravidelné užívání THC může mít různé dlouhodobé dopady na tělo i mysl. Některé účinky jsou reverzibilní, postupem času mohou odejít, jiné mohou přetrvat i po vysazení. Dlouhodobé užívání THC ovlivňuje paměť, schopnost soustředění a učení se. Zejména u mladých lidí, jejichž mozek se stále vyvíjí, může docházet k poklesu kognitivních funkcí. Studie naznačují, že časté užívání v dospívání může snížit IQ a zhoršit schopnosti řešit problémy. THC také může zvyšovat riziko úzkostí, deprese a psychózy, zvláště u lidí s genetickou predispozicí k duševním chorobám. U některých uživatelů se objevuje amotivační syndrom, tedy dlouhodobý útlum motivace a snížená vůle k výkonu. Kouření marihuany, podobně jako tabáku, dráždí dýchací cesty a zvyšuje riziko chronického kašle, zánětu průdušek a dýchacích potíží. I když marihuana neobsahuje nikotin, tak vdechování dechtu a toxických látek při spalování může přispět k poškození plícní tkáně. U dlouhodobých uživatelů bylo pozorováno zvýšené riziko vysokého krevního tlaku a srdečního infarktu, zejména pokud kombinují marihuanu s jinými stimulanty, jako je například kofein nebo alkohol. Dlouhodobé užívání marihuany může ovlivnit také hladinu hormonů. U mužů může vést k nižší produkci testosteronu a snížení počtu spermií. U žen může dojít k narušení menstruačního cyklu. Jaká rizika a negativní účinky má dlouhodobá konzumace marihuany, jsme si už řekli. Ale také jsem se zmínil o tom, že ta druhá látka, CBD, má léčebné účinky. No a na ty se teď podíváme. Marihuana a především pak látka CBD nachází své využití v léčbě různých onemocnění. CBD se ukazuje jako účinné v boji proti úzkosti, depresím a stresu.
A dokonce se využívá v terapiích pro pacienty s epilepsií, kde pomáhá redukovat záchvaty. Je také účinná při zmírnění chronických bolestí, například u pacientů s rakovinou nebo roztroušenou sklerózou. CBD má protizánětlivé účinky a je stále více uznávané pro své potenciální přínosy při léčbě neurodegenerativních onemocnění, jako je Alzheimerova nebo Parkinsonova choroba. U některých pacientů dokonce pomáhá zlepšit kvalitu spánku nebo zmírnit bolesti spojené s artritídou. Důležité je také nezaměňovat rekreační užívání s lékařským využitím, které se často odvíjí od pečlivě stanovených dávek a pod dohledem odborníků. Pokud máte zkušenosti s marihuanou nebo nějaké dotazy, napište mi dolů do komentářů. Rád se podívám na vaše názory. Marihuana a její užívání jsou stále předmětem mnoha diskuzí na společenské i právní úrovni. Mnoho zemí a států se snaží najít rovnováhu mezi legalizací pro léčebné účely a ochranou veřejného zdraví. A to často vede k odlišným přístupům k regulaci. Jak je tedy marihuana vnímána ve společnosti a jaké právní normy ji obklopují? Ve většině společnosti je užívání marihuany stále odmítáno. Lidé ji často považují za nebezpečnou drogu. I když v posledních letech roste podpora její legalizace pro léčebné účely, mnozí ji stále vidí jako nelegální a škodlivou. Na druhou stranu v některých zemích, jako jsou Kanada, Mexiko nebo Německo, je marihuana legální a její užívání je běžně přijímáno. Tento krok vedl k větší toleranci a změně pohledu na marihuanu jako na součást každodenního života pro některé lidi. Ve Spojených státech je na federální úrovni marihuana ilegální. Její užívání pro rekreační účely bylo dosud povoleno ve 24 státech, 2 teritoriích a ve Washingtonském federálním distriktu. Co se týče zákonů, situace je rozdílná a poměrně náročná. V Evropě se přístupy liší. Například v Nizozemsku je užívání marihuany pro osobní potřebu tolerováno, ale pořád to je nelegální. V Portugalsku a Španělsku užívání marihuany pro osobní potřebu není trestné, ale stále jsou zde určitá pravidla. Naopak v některých zemích, jako je Singapur nebo Saudská Arábie, platí velmi přísné zákony a marihuana je považována za ilegální. Za její držení nebo užívání mohou hrozit tvrdé tresty, včetně vězení nebo v krajních případech i smrt. Legalizace marihuany má i ekonomické důsledky. V zemích, kde je marihuana legální, vznikají nová pracovní místa v oblasti pěstování a prodeje a stát získává daňové příjmy. Tento nový trh může také vést k většímu povědomí o léčebných účincích marihuany. Na druhou stranu se i zde objevují obavy. Někteří se bojí, že legalizace by mohla vést k většímu užívání marihuany, což by mohlo mít negativní vliv na zdraví lidí, především mládeže. Marihuana má různé účinky na tělo, které závisí na tom, jak ji užíváme. THC způsobuje euforii a změny vnímání, zatímco CBD pomáhá zmírnit stres a má léčebné účinky. Krátkodobé účinky mohou zahrnovat euforii, zvýšenou kreativitu, ale i paranoju nebo problémy s pamětí. Dlouhodobé užívání může vést k problémům s dýcháním, psychickým poruchám a závislosti. Mezi známé i neznámé psychické poruchy patří například ta bipolární, nebo málo známá ve spojení s marihuanou schizofrenie. Marihuana má i své léčebné využití, ale její užívání je stále předmětem právních debat. Je důležité si být vědom účinků a právních důsledků před jejím užíváním. Marihuana tu s námi není jen pár desítek let. Její historie sahá tisíce let zpátky. První zmínky o konopí najdeme už ve starověké Číně, přibližně 2700 let před naším letopočtem. Tehdejší lékaři ho používali jako léčivo proti bolesti, zánětům nebo zažívacím potížím. Odtud se znalost konopí šířila dál, do Indie, na Blízký východ a do Evropy. V Indii se marihuana stala součástí náboženských obřadů od duchovního života. Lidé zde dodnes pijí tradiční nápoj bhang, který obsahuje konopí a je spojený s hinduistickou kulturou. Staří Řekové a Římané marihuanu využívali především jako anestetikum, tedy látku proti bolesti. Konopí bylo ceněné i ve středověké Arábii, kde se začalo objevovat pod názvem hašiš, pryskyřice extrahovaná z rostliny konopí. Tehdy nikdo neřešil zákazy nebo kriminalizaci. Marihuana byla běžnou součástí života, stejně jako třeba bylinky v tradiční medicíně. V Evropě a Americe se marihuana začala více objevovat v 19. století. Lékaři ji doporučovali proti bolestem, nespavosti nebo úzkostem. V lékárnách jste mohli koupit konopné tinktury a extrakty. Zlom ale přišel ve 20. století, kdy se marihuana postupně dostala na seznam zakázaných látek. V Americe začala silná kampaň proti jejímu užívání, která vyvrcholila ve 30. letech.
Propagandistické filmy varovaly, že kouření marihuany vede k šílenství, násilí a zločinu. Innocently they dance. Innocent of a new and deadly menace lurking behind closed doors. Marijuana, the burning weed with its roots in hell. Debauchery, violence, murder, suicide. And the ultimate end of the marijuana addict. Z léčivé byliny se rázem stal veřejný nepřítel číslo 1. Public enemy number one in the United States is drug abuse. This will be a worldwide offensive. V 60. a 70. letech se ale situace otočila. Marihuana se stala symbolem hippies, svobody a odporu proti systému. Kultura kolem ní se rozšířila díky reggae hudbě, undergroundovým hnutím a filmům. How many roads must a man walk down? This became very famous. V 90. letech se pak do popředí dostaly léčebné účinky konopí, což vedlo k prvním legalizacím v některých zemích. Dnes vidíme, že se v mnoha státech marihuana postupně legalizuje. A zatímco kdysi se marihuana považovala za léčivo, dnes je často vnímána jako rekreační droga. Já vám moc děkuji za sledování. Napište mi schválně dolů do komentářů váš názor na toto poměrně kontroverzní téma. Nezapomeňte odebírat můj kanál pro více videí o tématech, kterým se nevěnuje dostatečná pozornost. Hoďte mi follow na Instagram, abyste viděli i nějaké to zákulisí z natáčení mých videí a já se na vás budu těšit zase někdy příště. Čau.